Ve filmu Poslední aristokratka Jiřího Vidělka stvárňuji roli kastelána Josefa, který si žije svým poklidným životem dlouhá desetiletí. Snaží se, aby na hrad Kostku chodilo co možná nejmíň návštěvníků a nenarušovalo jeho klid. No a to všechno se změní příchodem hraběcí rodiny, která má naopak zájem, aby tam návštěvníků chodilo co nejvíc a tím se plnila hraběcí pokladna. Nic si z toho nedělejte, pane hrabě. To není vaše chyba. Naopak. Můžete na sebe být pyšný. Nulová návštěvnost. To jsem nedokázal ani já. Myslel jsem na Martina Pechláta už když jsem psal scénář, protože jsem chtěl tu Poslední aristokratku pojmout tak, že se tam bude slučovat typický český humor s takovým suchým anglosaským humorem. A Martin je proto ideální představitel, protože to jeho hraní je takový velice decentní a umí zadrnkat na ten humor velmi jemně. Zdá se, že vlastně vůbec nic nedělá, ale vždycky ve střižně pak zjistím, že nakonec hrál možná ze všech nejvíc.